čau to lidé! Takže čau ty lidé, ale za mu nového videa a dneska jsem tady s mým kamarádem. Pozdravím videa. Ahojte lidi. Mě jde teď lépe slyšet, protože kamarád mi půjčil mikrofon. On tady má ty house drop, jo. A já mu to moc jako nechci přestat. No, tak já už jsem trošku cvičenější, jen bych vám chtěl říct, jako má dobrý skin, to je asi hodně gamblíš. To nevadí. A ještě doufám, že si tohle videjko užijete pořádně. Já vím, že na mě čumí pixikčany, ale co to bylo? je to trošku podobně. Jo, zase se jmenuji Kronix, protože Várnik se nikomu nelíbil. Počkej, Radio! Počkej! Reto! Já tě zachráním! A když jsem to řekl, ty máš hodně kamarádů, vlastně rádi. Jo. Tak vypadám... Jo, to vypadá, že mě kamarády nej. Jo, má úplně stejné všechno. On je úplně stejný za všechno. No, on má úplně stejné vlasy. Jo, ale on je ve skutečnosti... Řeknu! Já si myslel... Ano. Takže on se jmenuje... No, určitě Reto Henfo, přestý. No, doufám, že mě slyšíte. Jo, faulou nebo zabít. Mě to znamená tady asi úplně faulou, to nemůžou. Si myslím rádi. No, možná dneska je ještě nějaký short, že se ukážeme společně na kamere a uvidíte nás. Ale na začnu Na streamu, že brzo. A můžu to taky? Jako budu dneska možná hodně gamblit. Ne, jako natáčet videa, klidně a stream, jako možná. Je to tady? Tak, jako můžu, ale Protože mám čo? jako chci. To zakupuješ. Tak vůbec ne? Nevím. Tady zabiju Bula. Aha, tak díky za přihrávku a díky němu se mají dal gol. Já jsem dal. Já protože tady Kronix dolů bude zakážu a můžete, pokud se mi to povede, tak můžete rozpustit kanál a tam budete, nebo v nějakém shortkiku jsem taky dál, takže budete tam... Lidi, počkejte. Napište mi do komentářů, jaká je vaše oblíbená barva. To je velmi důležitý. Jako třeba modrá. Já mám nejoblíbenější modrou, já nechápu, jak všichni mají tak rádi červenou, když já ji mohu namazat. Spíš bílou, ale protože jsme všem to snadal. Já jsem trochu budu vypadat ten styk. Jo, počkej, já mám půlka. To se z toho videa vystřihne. Nevětší, To je dobrá. já se vezmu na novýho. Teď si vezmeš nový. No, super. Dneska ten mi Pavlu. Já vím. Koho vzít? Olala, skibidi frána. Rána zase. Pojď, ready. Ne. Ježiši, Dua, tak počkej. To bude Mikalina. Já jsem na to vzal takový. Mimochodem, ten kamarád, Reto, tak on má prostě lízátka, které je ve tvaru dudlíku a vypadá to, jak kdyby měl dudlík. No, ale je to lízátko. Prstýnek. Jako vypadá to, ale jako to. Dětské! Uži primáku! Ty Francesco!
Kdo se díval na Bleska McQueena, brutální borec. Já si pamatuju na Francesca, když tam byl totální McQueen. My než to natáčeli, ale vydal jsem, protože jsem udělal totálně skvělý, ale Stewart! Doesn't double kill. a teď to my jsme tady s Kronikem totální borec. Jo, my spolu chodíme i do školy. Nebo i do školky. Chodíme Do stejné třídy! A nebudem říkat do jaká. Prostě si myslel, že jsme moc dobrý na to, jak jsme mladí. My jsme ještě v druhé třídě, kam? nejsem druhé. Ty jste plotou tohle věc. No, protože 2 plus 2 rovná 4. No, já si to pletu hlavně, já si pletu i příklady. Já si zapomenu někde i ruce. Takže na bazénu totálně předávám. Jo, on má, já jsem, Já si to dělám na bazénu. jo, nehejte toho. Jako on je totální alfa sigma boy, takže ho jako nemůžete hejtit. Tady máte tenhle jako ty jsme neuvěřitelně nepopsatelné staty. No, Já jsem úplně hrozné staty. Ano, moc prostě. řekl do prkno. Jo, prkínka, jo, vlastně. Prkínko, je to na čem kadíte. Ne, já jsem divný. Na to tak. Ježíš! Stačte není, Pohodě. ale To padly totální staty. to je dobrý, ale já dneska zkusím si zahrát za tohohle brawlera, který je můj druhý nejlepší, takže Já mám super brawlera, kámo. no, dobrá. A je ten dobrý? Let's go! Je ten dobrý? Počkej, Dobrý? já si vyberu toho nejlepšího, co to bude. Já. Nejlepší je Griff. Let's go! Let's go! Pojď ready! Já s tím, hele, my proti sobě budeme mít fakt dobré hráče, jo, protože já s tímhle mega umím. Ale za chvíli to video asi... Mega neumím. Proč jsi za gůň na tohle, s tím mega umím? Co děláš? Reto! Já bych to nám bylo, že jsem ukradl, že jsem Reto! Proč hned odcházíš ode mě a hned si umřel? protože jsem byl na to. Sama bych si nemohl. Určitě nechtěl umřít, určitě ne. Určitě si chtěl umřít, že jo, určitě. Zabije! Nezabije. Neblázne. Je, ty blázne! Upe! Já jsem druhá. Nezdrhal. Nezdrhal! To je za ní. Chápeš, já mám 799 a měl jsem 800. To se stává. Jděte na kronice. To si chci říct jen byl. Protože já občas kamarádům říkám byl. Jo, já musím to pletat s kamarádem, kterýmu začíná jméno na D. Kterého teď máš? A to přece David. S tím jménem se mi to plete. Tak. Ale dneska možná ukážu můj ksichtík vlastně vystavy, jo. No, Jo. ale s kamarádem dneska Možná natočíme nějaký shortík. No, možná nějaký shortík, který jako bude a dokumentový. do 2 minuty streamy, vždycky streamy bývají aspoň 8, teda 2 hodiny. Minimálně 2minutový stream můžeme. No, natočím třeba 30 minutový stream. Tam ten, Mamka si pro ně přidá až večer. Jinak od mě. Jak Batman. Takže yes. to už je dobrý, natočit 30. A jestli bude tady, možná natočíme. Jo. Ale ještě, kdybyste viděl, v jaké poloze teď Takže to se mi tak kurvě. s Retem hrajeme. Já teď asi skočím na tu šeli, i když je to nejvíce riskantní na života. Tak. No právě. Riskantní posily. Dobré. Nebylo ne, hned umře nás. To se dá zhodnout. Tady. Já jsem ji zabil na jeden hit. Redu, bedna! Reto, bedna! Já jsem omylem řekl Radu, vidíte už proč.
že mám hodně kamarádů, který se jmenují Radim. A já nechápu, proč je to Radim není tak časté jméno. Protože začínáme to na repo. Tak on to mě povedal s Radim. Je to podobné. Je to stejné normálně. Prostě už je to zvyklé. Mě to říkají všichni, když se mluví repo. To je jako všechny říkají. Počkej, stůj. Říkají normálně Stůj, Reto. Reto, stůj! Může se zastavit. Myslím, že jsem fakt Reto. Tady je ale ta Bea, snad víte, jak se jmenuje. U té... Ale vrodě to by jako je fakt silná, no. To není skin, ale Brawler! Já jsem ti to říkal 80krát. Tak, ty špíňáku, teď jsem to potáhl. Když natáčíme video, tak je každý den. Ty špíňák. Počkejte. Tak to bude asi všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám tohle líbilo, tohle video líbilo. A počkat, dneska jsem na něco zapomněl říct. Dejte like a odběr! A ještě do těch komentářů napište vaši oblíbenou barvu. Tak zatím čau!